Hezký den, vážení přátelé života bez hranic. Dnes můžete na webu číst článek o lásce. Nese název Můžete i vy někdy zažít příběh lásky, která vás navždy změní? Připravila je pro vás úspěšná slovenská autorka knihy Jak dostat od života to, co chceme, Katarína Zacharová. Autorka na příběhu své osobní lásky v článku ukazuje, jaký má láska k druhému člověku význam pro život každého z nás. V článku naleznete několik podnětů o tom, jak se o svou lásku starat, co budete muset investovat, abyste si mohli užívat společného dlouhodobého rozkvětajícího vztahu. V závěru článku naleznete odkaz na stažení PDF e-booku, díky kterému budete moci jít v daném tématu více do hloubky. Klikněte tedy již na odkaz pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Pokud pro sebe zhledáte článek jako přínosný, sdílejte jej prosím se svými přáteli. Přejeme vám hezký den.